Dámy a pánové, vítejte zpět u hry Resident Evil 5, máme tu 14. epizodu, ještě vám děkuji za vaši podporu v předchozích videích, no a máme tu Captor, který je 6.1, to znamená, že moc kol nezbývá, jak jsem říkal v předchozích videích, v minulých, a podíváme se na bonus, já jsem vám to ještě neukázal, jak to vypadá, takže máme 18 000 bodů a některé bonusy tady jsou ještě zavřený, nemáme všechny, ještě nám chybí 3 bonusy, a Josh, Jill, Wesker a takhle, máme tady nějaké různé věci a taky nějaký Majiny B, asi to je jakoby, že můžete hrát v retru a takhle dá toho Residenta celou hru, že můžete hrát v retru. Tak, koukneme, co tady je ještě dole, no tady jsou pak nějaký FG, bababa, to asi nebudu. A tady máme nekonečnou nějakou zbraň, kterou teďka nebudu nějak ukazovat. A tak já to takhle rychle vykoupím teda. Uvidíte ten fofr. Tak. Ok, tyhle ty bonusy ne. A tady, jo. Uvidím, kolik mi zbyde. Tak, ještě mi zbylo 8500. Jo, tady ještě máme Davea nějakýho. Tak, teďka koupím tyhle ty. Hotovo. A tady asi už nic nebude. To je za 2000 potom, to je docela drahý, to už nemám teďka body. Ale vykoupil jsem aspoň tohle všechno, mám klid. Takže ještě 3 bonusy nám chybí. Dobré, my se teda vrhneme na ten Captor 6.1. A je to na té lodi teda. Zvládli jsme zachránit Jill Valentine, to jsem spokojen. Dokázali jsme si na toho Brouka, co měla vlastně pod krkem. Tak, co tady máme? Novou pistol a novou sniperku, jasně. Nějaký diamanty, jo, nějaký ten pohár tady je na prodej a tady jo, ještě vidím. Máme tu nový diamanty, podívejte na to. Dobré. Tohle zbraň se upgradeuje hodně. Už nemám. Tak to je pěkně drahý. Taky za 1000. Tak. Tady budeme potřebovat teda tyhle si na tu zbraň si dobiju. Ševě. Dal jsem jí to? Jo, dal. A tady budeme potřebovat, já jsem tuhle, sniperku mám a ještě vydáme tu druhou, ty vole, tady to je úplně šílený, tady se člověk musí provrtat tím vším, tohle dáme pryč, to by mohlo být všechno. Ještě dáme život, tak jdeme na to, jsem připraven, teďka bychom to měli v klidu dát, tenhle ten Captor, nebude to taky nic jednoduché. Je to docela těžké. Tak my začínáme tady na nějakým tom můstku. Tak tady máme zmrda. Dobrá práce. Skoro už nemám náboje, ale bych potřeboval, aby mi ševa dala. Jo, dobrý.
Tyhle ty zmrdi mají právě že neprůstřel vestu. Zombie, vole, neprůstřel vestu, no to mě poser. Tak. Dobře, Ševa. Krém je prdel. Přípni ho, vádo, zasraný. Tak kolik, ještě kolikrát přijdu nahoru, ty smrdi. Co je tady? Jo, good. Tenhle ten už nevstane. Ještě tohodle. By bylo, máme klid, už můžeme dolů. Teď si musíme hlavně pomáhat se Ševou, protože tady to fakt není tak jednoduché, jak jsme byli na začátku. Tady už jsme skoro u konce a nebude to fakt, nebude to prdel. Je, zkontrolujeme tady, že po žebříku. Kde to ale bylo, kurnis? Tak. Tady čekali šmejdi zasraný. To štít nebude, bude klid od něho. Dobré, tak já se jdu dolů teďka. Jo, jdu správně. Do prdele, psiska zasraný. Volem nahoru. Tady nevylezou, nebo nevyskočí sem nahoru právě, jakože tady klídek, tady jsme v bezpečí. Tyhle ty psy jsou svinský hovada zasraný. Protože tobě na vás skočí a pak vás mají začnou nějak vycucávat. Tak zatím Ševa Krej. Já to tady pozbírám. Prděle. Má volnou hlavu ten šmejd. Já tak teď se nebojím. Kamaráde. Jo, prdele. Ševo, tam nestřílej, vole. Tam má brnění. To bylo. Tak ho to bolí, kamaráda. Tak se říká ty psiska zasraný, že? Tady ještě budou ty vole dva dokonce, jo?
A je klid. Proč jsem to udělal takhle tady odsud? No, za prvý je dobrý pohled na něho, že ho můžu takhle trefit, aby útočil. A za další, když ho nezabijete, když ho do něj střelíte a zabijete ho mimo hlavu, tak se promění v takovou tu masožavou kytku, kterou jste mohli vidět v capturu. Teďka nevím přesně, který to byl, ale byly tam ty domorodci prostě, no, tak tam přece z jednoho se proměnil takovou tu masožavou kytku, ono to žralo prostě, mělo to nohy dvě a hlavně ocas. A vypadalo to jak nějaké, já nevím, chodící, prostě masožavá kytka nějaká chodící, no. A takže právě jsem zasáhnul do hlavy, aby se neproměnil, takže mám klid. Trefil jsem ho do hlavy a je po něm, mám klid, doopravdy klid. Stačila jenom jedna kulka. Tady nic není. Ale vidím žebřík. Jinudy to asi nepůjde, takže musím tudy. Ale ještě bo. Ty nemáš brokovku, viď? Ale jak víš co. A teď si vem tyhle. Až vystřelím, tak budu potřebovat náboj, abys mi je pak dala. Super. Kurva, ona je v pasti. Ne za mnou, parchant. Hlavně mě musíš krejčevo. Zmrde. Takhle. Utíkej. Já si takhle oplatím trošku jinak, kamaráde. A kurva, mluvil jsem o té kytce a je to tady. Tak, máme to. No kurva, já nemám granát, ale... Čo prdele? Je tam bonus, je tam kurva. Tak. Jak to uděláme? Tak počkat, dej mi takhle. Aha, tak nic no, dobře, fajn, trhni si, buch to. Tak, tohle máme. Je mi svátek, idiote. Vole, ten bonus je nějak daleko. Je tam. Ten bonus máme. Ještě tam ten jeden bonus.
Nemůžu dolů, musím počkat, až to dojede do konce. Krásná práce. Ty vole, neruš mě. Kurva, ona nemá žádný granát. To je v prdele. Na tu sivinu, tady jaký tady šušelu žere. Kam zase šla pipka? Dělo by to granát, kurnis. Take it, Roger. To hezky, co? Dobré, má to a já potřebuju granát. Super. Já doufám, že to půjde. Tohle teď nevím, jasně. To je v prdeli. Bych chtěl ten bouchací granát, no ale... Tenhle bonus asi od něho přijdu, ty vole. Musí to být tady, kurva. Tenhle to ještě žije, jo? Jak dlouho a já nemám náboje. Třeba má jen 4. Čekat, já jdu na druhou stranu. Tak to je v prdeli. Archonte, kde je ten pes? Au, já mám taky problém. Já mám skočil přímo dolů. A dostal na prdel do čevy. Vole. Tak
Těle. Takhle, jo. Come on, run. Jo, to je hezký, bonus nemám, ty vole. Tam prostě potřebujete ten granát, no, jak to netrefíte. On je tady nahoře. A ti dám, že budeš kousat, zmrte. Šiva nemá taky granát. Tady kdyby v této bedně zasraný byl ten granát. Tady. Náboje a peníze, ale co z toho, nic. Nevadí, to se dá udělat úplně jinak. S tím bonusem. A tak dva máme ze tři, no, ale teda, no, jasně, ale tak zvládneme to určitě. That won't be a problem. Once he knows we're here, he'll find us. How do you know that? Let's just say we have a history together, and he's not the type to let grudges go. Hmm. He must have done something to really piss him off. It goes a bit beyond just pissing him off. Až dolů jsme šli, tyhle, to nás schodů, jak nová zbraň. Maybe. But not until after we put an end to all this. Deal? Take it! Okay, but I'm holding you to that. No gay, ale co teď? Teďka má granáta čupka, ty vole. Ne, když jako... Neudělám to jinak. A je to. Giving you an option. Now spit it out. Tell us what we want to know and you won't get hurt. Where's Wesker? If you can behave yourselves, maybe I'll tell you. Damn it! She's tough. I'll give her that much. What's this? Chris, is this... Whatever it is, Excella seemed protective of it. Tak. To je další bonus, jo? Taky se dobejt víc. Alarm. Tak je lezu z kanálu, zmrdi. Ah!
zmrt necháš jí. Jsou střely pěkný, krásný. Tady. Come on. Okay. Take it. Okay. Kurva. Jsou ještě nahoře, jo? Nejdi. Já tě vidím, vole. Kurva, další parchanti, ty vole, tady jich jak nasráno. Vylez. A vykouknul kamarád. Do prdela. Dobrý. Parchante. To máš. Já jsem si říkal, kde pak je s tím, ten zmrt s tím štítem, ty vole. Ještě stáváš. Kurva. Ono nemáme život. Máme to. Take it. Okay. No, tady to nevypadá moc dobře.
dobrá práce. Bravo. Já jsem si říkal, kdy chcípne, ty vole, tolik nábojů zase. Tak. Ano, tady by někde měl být herb, jo, tady. A ještě někde nějaký život, ok, tady. Yes, aha, ona to zkombinovala. To nevadí, jak jsem vyplitval další. A mina, tady nějaká mina, jasný, tam asi jsem to všechno vzal. Vem si tohle všechno. Čím víc toho bude. A druhá karta. OK. I need ammo. Take this. Come on. OK. Ty vole, jedna bazuka, druhá bazuka. Prdele. Pak je ten další smrt. Dole, aha. Dole a pak je tady. Give me a grenade. Take it. Roger. Go. Roger. Hold on. Thanks. Are you okay? Oh yeah. Come on! Roger.
prdele. Take it. Roger. Good. Že tyhle ty parchanti už jsou pryč. A má nějaký zlatíčko, nějaký náhrdelník nebo nějaký šperk. Ale hodí se to, prodáme to. So, you've made it this far. Too bad you won't make it much further. The new superior breed of humans, given birth by the progenitor virus. The Wesker children were entrusted with endless potential. Of them, only one survived. You. Are you saying I was manufactured? I was to become a god. Creating a new world with an advanced race of human beings. However, all was lost with Raccoon City. Despite that setback, your creation still holds great significance. Now my candle burns dimly. Ironic, isn't it? For one who has the right to be a god. To face his old war. Mortality. The right to be a god. That right is now mine. The right to be a god. You. Arrogant even until the end. Only one truly capable of being a god deserves that right. The right. With Ouroboros, I have that right. Tak, na něho se velmi těším na Veskra, to bude velký souboj, protože máme 1000 bodů a 80,1%, znamená, že docela pohoda, docela nám to šlo. Ten jeden bonus dokážu ještě, než bude další epizoda, ho nějak zvládnu. Vrhnu se na něho rychle, abych ho získal, vem tam jeden granát a odběhnu to. Takže uvidíte další epizodu. Epizoda to bude tentokrát taková, že budeme mít teďka vlastně souboj s tou, jak se jmenovala ta Excella, takže ta se promění, ten Wesker to tak udělá s ní prostě nějakou kurvu prostě, ona jenom mu sloužila. No a nakonec to nakonec chcípne a my budeme proti ní bojovat, bude z ní velká kytka nějaká, nějaký ten žížalová kytka, ale nevím, buchví, to uvidíte. A doufám, že se budete těšit na další epizodu a nezapomeňte se na mě dívat na můj YouTube kanál Abaddon.cz, dejte like a odběr a sdílejte to vašim přátelům, takže u příští epizody, naviděno, naslyšenou, čau, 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 čau.